Zdar? No, kolik je? Jo. No, zrovna jsem uklízel v dílně, napadlo mě, hodil jsem si tady vysavače, takže rychlej průběh, jak se na tom s vysavačema. Tak. Tohle je vysávací flotila. První, co jsem si koupil, byl tenhle maflák. Chtěl jsem ho kvůli montáži, že se sem dá přidělat sisťák. Super vysavač. Jo, jestli ho už mám 4 roky. Teď už ho mám, že mám přilepený kabel. Má to antistatickou hadici a má lepší filtraci. Takže jsme ho pasovali na broušení, jo, a má oklep, takže s ním jenom brousíme. Pak jsme měli takový větší kšeft, tak jsem potřeboval 3 vysavače. A nakonec prostě to padlo na Parkside. Přiznám se, že nějaký jakože vysavač, magnetický lišty a ještě nějaká jedna věc, a ta malá japonka, jo, to jsou zatím 3 věci, které jako fungujou. Jinak pro mě zatím, co jsem koupil, byly vyhozené peníze, takže no, to je jedno, nebudem to dál rozebírat. Vysavač funguje, ale musím mít pár úprav, vysvětlím. Takže ty mám 3, jinak původní motor, myslím, že třetí motor, druhý motor. Jak to vidíte, tyhle dva používáme na, tady jakoby v dílně a tady tenhle beru jakoby na montáž jako druhý hlavní, když prostě uklízíme. Tyhle ty omotávky, to je jednoduchý, když mám takhle hranu dřeva, brusku nebo cokoliv, tak aby se mě to nezadrhávalo, takže mě polepím páskou a pak už není. Pak prostě neodrbete si hranu, jo? Třeba u tohohle maflu, ten má fakt jako tvrdou hadici, tak byste si normálně strhli hranu. Tak, a poslední, takový malinká potvůrka, aku. Ne, tady to se je. Je tam schovaná hadice. Je. Jsem to vyndal teď z auta. Je tam normálně schovaná hadice. A popruh. Jo, popruh je tady, normálně na rameno. Vzal jsem to z důvodu toho, že jsme dělali hodně schody. A nebo i když děláme dveře v dvoupatrovém baráku, tak furt tahat z jednoho patra do druhého ten nebo mafláka. Prostě na prd vemu na rameno, na schody, děláme schody, pak vysaju, hodím si ho na rameno, jdu na rameni, vysávám. Není to nic úplně úžasného, jakože by to prostě sálo jak normální klasický vysavač do zásuvky, ale funguje to dobře. Má to rozměr sisťáků, nebo toho, jak oni tomu říkají, M-lock, nebo ne, no prostě kufru od Metaba, oni na kufry od Metaba, tady, jo, metabácký kufr, a normálně mi sedí na sistajner. Jinak proč tahle volba, mám velkou akučku od Maflu, jo, a pasují tam metabácký baterky. Oni vlastně maflire akuprogram nebo baterky od Metaba. To musím si koupit takhle tu flexu. To je jedno, zpátky k vysavačům. Takže to jsem vysvětlil, proč, jak, co. Jinak ty vysavače v akci stojí nějakých 16 stovek, takže počítám, že koupím ještě jeden, protože pak když máte brusku, ponorku, kolíkovačku, tak to můžete přehazovat. Jinak bacha, oni mají jako super výkon, fakt jako sajou jako blázen, ale taky víří hrozně práh. No, proto i na to broušení to není úplně extra, ale jo, tady to má jinak takový mechanický oklep, tam vlastně, když to saje, přisaju, no, ono to zase takový extra není. Teď jsem zvědavý, jestli jsem trefil ten vysavač, co chci, jak jsme se už naučili balit kabel. Tak, díváme se dovnitř. Trefil jsem ten blbej, no. Tak zkusíme druhej, pardon, tam mám normálně látkový pytel, to jste viděli, ale je utaženej drátem, jo, to byl původní, úplně prvotní pytel, co ušila mamka je švadlená. Tak, vemu druhej. Tak.
jinak takhle vypadá filtr, ten je jak tak čistý, jednou za čas prostě vyfoukat, tak normálně stahovačka, takže já to teď sundám, jednou rukou to neblbě, tak stahnu, normálně látkový pytel, široký, aby mohl obět jakoby filtr. Tady je teda ten vývod a tady mám klasický zip. Jo, je to nějaká průzdušná a jakoby dost elastická tkanina, nevyznám se v tom, šla mi to mamka, jak jsem říkal, a teď to vlastně dojdu vysypat, nemám špinavý filtr a funguje to na jedničku. No, to je od těch vysavačů, jo, tady je. Tady je takovýhle papírový pytlík, dá se taky vysypat. A mafl, ten má jenom nádobu, dá se tam dát taky pytlík. Tady jsou vlastně ty filtry. Oklepává to, co jsem se divil, tak jsem normálně tu bandasku naplnil úplně vrchovatou. Pak to teda přestává sát. Takže to je ode mě asi všechno. Já doufám, že to takhle stačilo. Jo, tak vlastně praštič. Chudák Evička. Tak. Takže toť vše. Tak, uvidíme, jestli se ještě vozu do Vánoc. Třeba jo. Jinak, když ještě bude znova v akci ten vysavač, tak si ho určitě ještě jeden bych si objednal, protože většinou jeden je často na reklamaci, dělali jsme nějaký repase oken a dveří, takže ty vysavače fakt jako běžely furt a dá se to použít i jako topidlo. Když v místnosti v pokoji zapnete 3 vysavače, tak tam máte za chvilku jako teplo. Takže to je ode mě dneska všechno a ahoj a ať se daří.